mě do kamery, prosím, ano, slečno Labu. Směj se na nás. No ty si ale kočka, no jo. A puťa, dáš si fajdu? Tady jsou další 2 kachny, vole. Vole, bacha flash. Tak nějakou action to chceme asi završovat. A běž plavat. Běž plavat. Nemáš vodu. Plave za mýma hezlama. Puťa. Jsi píča. A ty taky. Ano, a tady se prosím připravit. Takhle to vypadá. Takhle to nevypadá. Takhle to radši nevypadá. Vrátíme se, ano, ke svým labutím. Ano, ta procesa, kurva, to mi nebude dát pevný. Je staré, kurva, já patřím. Já to můžu jít sedat. A čem to na mě to? Hele, ona je drsná, ona si dá hlavu až do prdele. To popáš vajdu. To nevím.